A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tereza Kostková. Dobrý večer, Terezo. Hezky, dobrý večer. Jak se máte? Mám se hezky, děkuji. Máte se hezky, jo? Mám. Nic vám nechybí? Ne, v zásadě ne. Já jsem koukal, vy jste teda podruhý vdaná, což je jako docela dobrý začátek, ale oba manželé jsou režiséři, že jo? Ano. A zamýšlela jste se nad tím, co v tom je, jako? Ne, já ne, ale celé okolí se nad tím zamýšlí. Já taky, ano. Já jsem si zrovna dneska říkal samý režisér, já teda taky trochu režíroval někdy, ale ne moc, no, ale... Já se tím zamyslím. A co jste tak dělal za kousky? Já se půjdu podívat, pak to zvážím. Ne, ne, to by mě zajímalo, tak vy se na to nejdřív podíváte, co oni režírují, a pak teprve, jak si se pro vás stane ten muž přitažený, nebo to je shoda náhod? Ne, je to úplná shoda náhod. Marek Eben taky říkal, když jsem se po druhé vdala, tak říkal, ty jsi prosím tě jako sugar. A já proč, blondětá nejsem. A on říkal, no taky saxofonista pořád, tak... A režisérská liduška. Já nevím, já si prostě myslím, že my jako moc nikoho jiného nepotkáváme, než kolegy herce, které už známe. No. Nebo kolegy režiséry, které už známe. A já jsem, je pravda, že já jsem Jakuba ještě neznala. A když jsem ho poznala, tak jsem pochopila, jakou škodu jsem udělala. Ne, tak ale tam je jiný příběh, že jo? Ten herec s herečkou, to je můj příběh, tak ano. Ty jsou oba na tom stejně, ale režisér a herečka... Nebo kdyby to bylo režisérka a herec, ale to ještě nemáme tak rozšířený, tak tam samozřejmě režisér je ten, co obsazuje, tak někdy v tom lidi mají tendenci sledovat zájem tý podvědomě třeba tý ženy, jak si být u někoho, kdo má vliv na její kariéru, nebo by jí mohl pomoct. Ale to nebude váš případ. To není v těch, no tak není, protože takhle to v těch soukromých divadlech už ani není. To je taková ta stará, no, to asi bývalo. Legenda. Byla, no jasně, takhle byly ty soubory, pevné soubory, tam byl nějaký režisér a mohl možná hrát roli, koho obsadí, ale tady vlastně obsazuje většinou šéf toho divadla, si obsadí i režiséra, i ty herce. No, takže nás v podstatě dalo dohromady to divadlo. No dobře, a teďko máme přestávku všichni, že jo? A vy děláte v rádiu, ne? No, to jsem ráda, že vlastně o tom mluvíte, protože já jsem si říkala, že až sem dorazím, že se vás rovnou zeptám, no. Kdy dorazíte vy? Kam? Ke mně, do rádia. Jo, k vám, no, no. To jo, to určitě, no to víte, že jo. Takže můžu to brát jako příslib. Takhle, to slíbený to je, termín upřesníme. Dobře, slyšeli jste to. No, ale tak mě to nedělá takový problém. Druhá pravda je, že je to jedna z mála oblastí, kde vlastně se dá pracovat relativně... No, je to vlastně jediné, co nám zůstalo. Já jsem přerušení, strašně rád. No, je to jediné, dabing, rádio, všude, kde nejsou lidi. Kde jsme buď sami, nebo toho hosta můžou odsunout, my ho máme jako v jiné místnosti a vidíme se vlastně přes obrazovku. Jo. Jako ne takhle živě, teda teď momentálně hosty nevidím, takže máme sice... No, my jsme tady všichni otestovaní, no. Asi kromě vás. Já taky jsem otestovaná. No, tak vidíte, no. Ježiš. Já vůbec, já ráno vstanu a první, co dělám, jsem si čistil zuby, teď se testuju. No, protože... naplivete, vylejte. No, já mám lízátko. Máte takový. Lízátko? No. Tak já mám plivací doma. Ale já jsem to vzal, jako, že to je to, a omylem jsem lízal to držadlo asi půl hodiny. A taky to potom vypadá jako těhotenský test, no, taky vám to dělá ty dvě čárky, jestli jste těhotnej nebo... No, ale když lížete ty držátko, tak to neukazuje no, nic. To ne, no. Takže jsem řekl, je to krám, dejte mi něco jiného. A někdo mi řekl, ty blbe, lízáš tu rukojeť. No, a tak jsem... Tak ještě to neumíme, ale naučíme se to postupně. A samozřejmě hrozí, že si ráno omylem udělám gravitest, no ale tak tam nic nehrozí u mě. A u vás? Taky ne. Takhle, jako, takhle hrozí samozřejmě, že to hrozí, ale není. Že si ráno uděláme ještě, no, protože si říkám, jestli jsem pozitivní, tak se ani zuby čistit nebudu. No. To ať mě vyčistí na klinice potom. A pak, jak to máte s tou disciplínou pracovní? Já teďko vlastně proti tomu dřívejšku pracuju velmi málo, ale pozoruju na sobě, že se cítím úplně vytížený. A no, říkám si, pravda. Zase úterý, toho mám v úterý plno. No to je možná ta relativní. A už od neděle jsem takový znervóznělej. No. A říkám si, to je snad každou chvíli úterý. No, no ale já to nedávno, mám vlastně taky asi no, tak. Nedávno jsem ležel, koukal jsem také z okna, říkal jsem si, já už se do toho starého tempa asi nedostanu a hned jsem usnul.
Tak jednak asi já nevím, tak nám tam naskočila spousta jiných věcí, takových těch jako v té škole a ta, nám maminkám, ta domácnost, jako já mám pořád co dělat. Na mě no pořád taky... čeká ve frontě něco, že když mi něco odpadne z jakéhokoliv důvodu, tak mám hned co dělat. Vy mluvíte o domácnosti, já mám taky domácnost. No tak... A taky tam na mě čeká spousta věcí a ty věci já... mlčenlivě počkají. Jako. Tak to je zajímavý, na mě volaj, na mě od rána volá jsem prádlo. V životě... Já tu haldu odkopnu hned, jak vejdu do pokoje. No. Tak vy to já jsem nějaký... sám, já jsem teď sám doma. Jak to? Kde máte Ivanku? Protože panička je pryč někde, ale já jsem tam sám. A to je zajímavý, přijde, to je zajímavý. No to je. To by mě zajímalo. No a já vlastně jsem Robinson takovej. A já si užívám to, že ty věci mě nebudou poroučet, co já budu dělat s časem. Tam bude určitý poplachový řízení před příjezdem. Ale, jinak... ale to se zblázníte. Nezblázním. Do toho bude. Ne, požitek je to právě, že se nenecháte stresovat prádlem, nádobím. No a až se to nakupí, až se bude Ivanka vracet? To se kupí, to se kupí. No a co budete dělat? To, a to je radost, to se kupte, blbečci. Ale hrnky nedošly ještě. Jo, máme hodně hrnků. Hrnky nedošly, byla tam krize se lžícema nebo něco. Teda já bych tam chtěla být mužka u vás teda. No já to opláchnu, no. No, tak když to za chvíli zaprasím, tak já budu teď mít nádobí a já tam promiju nádobí, tak to je mám... zajímavý, že teď nejste v pyžamu. No, protože pak teď? Zase budete. No, jako, že byste se nemusel oblíkat do obleku podle toho, do toho klíče. Čili to a proč se rvá do pyžama vůbec? Jako, že musíte být nahej, to je pravda. No. Proč bych se soukal do pyžama? No, jasně. Tam jde jenom o to, aby někdo oblíkat? Neviděl. No, jasně. Protože já jsem na venkově, máme nízko okna. Tak se snažím chodit tak, aby kdyby šel někdo okolo, neviděl úplně všechny tajemství najednou. Tak proběhnu jako, ale jinak v tom je kus tý relaxace. Já jsem přestal pět na těch nepodstatných věcech teďko, na těch pár dní, co jsem sám a žiju prostě bez stresu. A ty věci, to umejt hrnce nebo co, tak to je za chvíli hotový. To dám do myčky. Mě to nestresuje, mě to baví. Vás to baví? No. Jako a co vás na to? Vy jako to nedáte do myčky? Jo, to jo, to zrovna dám do myčky, ale baví mě jako prádlo. Myčka mě nevadí, to do ní dá, horší je to vyndávat. To je takový oprus. Bolej záda, no, mě tak. Ne, bolej záda, ale teď to vyndává, třídit to a takový. Tak to tam nedám a tím odpadne tenhle stres. Co kdybyste vůbec nejet talíře ani ze lžičku? Já nejím talíře, no, jsem sám. No. Já mám ty misky, co to v tom voze no. U těch já si myslím. To je škoda. Já talíř neviděl. A když to objednávám, telefonicky, tak píšu, potřebuju příbor. No. A oni vám pošlou takový ten papundeklový, co můžete sníst na závěr. Jako. A vy si s ním děláte ten test, že jo, potom. Ne, to ne, ale jako, já se přece nemůžu nechat úplně rozkolísat tou dobou, ale vás to baví, tak to je něco jiného. Já nejsem vůbec rozkolísaná dobou, no. Jenom mě to jako všechno baví. Čili vy ráno začnete hned dělat no, tu hospodyní, no, jo? No, a čím jako... začnete ráno? Co vás baví první? No to, co na mě volá pokaždý něco jiného. Jedno na mě volá to. Bábovka, udělej mě, jindy kytička, zalej mě, jindy had, zavlaš mě. A jste většinou... pořádku psychicky? Jsem. To jestli tak... máte vnitřní hlasy, to je onemocnění. Jedna taková už tady byla. No, ale vy slyšíte kytičku, jak volá? No, jasně. To mě uschne v tichu úplně. No, a v tom je mezi námi drobný rozdíl. A já teda ještě chodím oblečená u toho okna, taky neprozrazuju hned, ano. Jo, dobře, ale vy teda, to, co na vás ráno první byla, tak něco uvaříte k snídani, ne? Ano, ano, ale buď něco upeču, nebo něco uvařím. No, tak dobře. Nebo na mě volá něco jiného, tak neuvařím a udělám to něco jiného. No tak? No já vím, no volá to, protože vy máte nutkání se takhle zabavit. No já to slyším. Já si čtu. Víte? No až třeba vy půjdete ke mně do rozhlasu, tak se na vás budu chystat ráno. Ráno. Já se na vás budu chystat i večer. Na vás už se budu chystat ode dneška. Tak se můžeme chystat večer spolu den předtím. No teď my už se chystáme taky teď. No ne, ale počkejte, to chápu, no tak to souvisí s tou prací, ale no, na druhou stranu... tak proč si nečíst, tak to je užitečnější se něco dozvědět, než umej hrnec. No to já si čtu právě, jak se chystám na ty hosty, tak to já si právě čtu. Ne, ale myslím, já si čtu filozofii, literaturu, když mám historii, filozofického hosta, tak si čtu taky. Nebo drátěnkou škrába. Já historie, filozofie, víte, jak to bylo? Je v tom filozofie? Úžasná. V tom je fyzika, v tom je chemie, v tom je všechno. Dáte jar, je to chemie, takhle je to fyzika. Takhle to vnímáte? No, a je to z toho filozofie. To zkusím, ale mám pocit, že to filozofie. No.
Já si to přece pak rozjímám o tom, jak to bylo, jak to je. Velmi často usínám, jak to bude a tak dále. Ale... A jak to teda bude? Takhle. Vy už to víte, já drhnu ty hrnce. Ale nevím, ne, to nevím, ale na druhou stranu našel jsem spoustu období, skoro každý, kdy to bylo ještě horší než dneska, což mě pozvedává. Ano, ano. Pak je druhá věc, pak jdu do přírody. Teďko jsem začal krmit ptáčky. Ona teda s tím začala Ivanka. Ono se to zvrhlo. Oni ze zobou 4 až 5 koulí denně. Mm-hmm. Takové čeho? No k toho krmení. Koule krmení, to slyším poprvé. Koule krmení. No, protože nejste ornitolog. Nejsem jako ornitolog, ne, ne, ne. Já jsem už 14 dní ornitolog. Tak já zase krmím hady, tak já zase hážu myšky, tak každý hážeme něco. Vy koule, já krmíte myšky. Hady, jo? No. Vy máte doma hady? Ano, hada jednoho. Jednoho. No. Říkáte tak hadovi, nebo tam někoho myslíte? Ne, říkám tak hadovi, jo. Jako zvíře. A jakýho máte hada? Krajtu královskou. Vy máte doma krajtičku? Aha. No, aha. To je dobrá šála na zimu, ale nejde sundat. Vy máte krajtu doma, jo? No. Kolik jí je? 3-4 roky. A kdo to přitáh? No, jako koupila jsem to já, ale... Jste koupila krajtu? Nápad, to se nepřitahuje, to se kupuje, ale syn to chtěl, no. Vy ticho dlouhý. No ne, mě napadlo, že jste chtěla řešit nějaký rodinný problém. Dejte mi jednu krajtu a... A co dáváte ráno krajtě, nebo krmí ne, se ráno? Ona nejí každý den, ne. Ona tak za 14 dní, někdy i za měsíc může. Mě, já nakrmil ptáčky, síkorky, pěnkavy tam, nebo co to je, tak jako dojatej. No ale oni žerou 4 až 5 těch koulí toho krmení denně, takže já tam lítám jako hadr na holi a oni jenom zobou a začíná mě to dráždit, protože žádný projev vděku není, než se tam teda jako houpou na větvích a zobou, no. No jako takhle, proto kupte si hada, budete krmit jednou za měsíc, hodíte 2 myši a ještě se potom po vás poplazí vděčně. No, bych ho krmit těma ptáčkama na závěr. No, ano. Jo. A vy mu kupujete myši jako žrádlo, jo? No to nevím, co by tomu řekli některý ty militantní organizace, ale... Takhle to je příroda, to na to nemají moc co říct. Tereza Kostková.